Fotbal pro mě znamená krásnou hru, která dělá radost milionům, desítkám milionů, stovkám milionů lidí po celém světě a já jsem jeden z nich. Fotbal byl jednička už úplně od miminka, prakticky od kolíbky, co jsem slyšel od mamky, od taťky. Ale od malička jsme byli vedení k jiným sportům, chodili jsme beach volejbaly, floorbaly, prostě kolečkáče, hokeje, všechno tohle. Mám rád prakticky všechny sporty, kromě plavání. Začínal jsem někdy po šestém roce, relativně pozdě, protože jsem měl nemocnou kyčel jako malej, takže jsem nemohl začít dřív. Začínal jsem úplně jako pingvin, jsem začínal v Liberci, tam si na žádný gol nespomenu, ale takový jeden vlastně takový vtipný mám, to jsem hrál za Dynamo Moskva a hráli jsme proti CSKA, takový jako přáteláček, to jsem malý, byl mi asi 9 let zhruba a snižoval jsem na 8-1 a pro kluky to byl evidentně zážitek, z čeho jsem hodně překvapený, naskákali na mě, jenom je slavili, jako kdyby jsme v 90. dali na 2-1. Od nejstarší přípravky jsem začal ve Spartě, kde jsem dá se říct, tak jako fotbalově dorost. Strádal jsem tam celý žáky, celý dorost, pak i juniorku, Bčko, takže nějakých 11 let jsem byl hráčem Sparty. A pak se mě ujala Bohemka nejdřív na hostování na rok a následně na přestup. Vlastně asi den před zápasem jsem se dozvěděl, že budu hrát pravýho záložníka, což byl pro mě takový dost netypický post. Když už jsem mládí hrával zálohu, tak kraj zálohy, tak zleva. Ale musím říct, že jsem nějakou velkou nervozitu necítil. Spíš jsem se hodně těšil. A k tomu gólu, to byla, nevím, 30. minuta zhruba, vyrovnával jsem na 1-1. Dostal jsem krásný balón za obranu od Martina, dostal a paradoxně pravačkou jsem přeloboval Matuše Kozáčika. Říkám paradoxně, protože tou pravačkou moc nekopu, tak zhruba jednou za 3 zápasy, takže o to bylo takový euforičtější ještě. Měl jsem obrovskou radost, to si pamatuju. Tady se mi líbí nějaký klubismus. Tak Bohemka je tradiční klub, má fanoušky, který chodějí. Tak budu stručný, je to příjemný, baví mě to, líbí se mi to, rád s nima spolupracuju i na fotbalový úrovni, i na lidský úrovni. Samozřejmě, čím to bylo díl, tak to bylo takový prestižnější. Třeba na tom Euru, když jsem nastoupil s těma italama v základu, tak to je fakt krásný. Tam, já nevím, kolik tam bylo lidí, 15 000 lidí na stadionu, lidí u obrazovek. Nejvíc, co je pro mě nejdůležitější, tak aby mě to pořád bavilo, abych z toho měl radost.